úterý zůstal doma. Třetí level. Potřeboval bych si ještě vyenchantovat ten luk. A hlavně se podívám teďka na ten sníh, jestli ho někde najdu. Ne, ona bude tmá. Nebude. A tamhle by mohl být třeba. Ne, tak tam taky ne. Já tam až dojedu. To je blbý. Uhni. Ty jsi blbá. Ježiši Maria, to jsem nežral. Stůj. Ovce, uhni. Uhni. Zkušenost tam na mě čeká. Pojď. Jsem rozjetej a teď to tady nevyjedu. Jsem na to zvědavej. No, vyjedu. Uf. Tak, kde je ten sníh? Vysoko. Co je tady za výšku? 117. A nic? No, tak já se vydám. Do neprobádaných končin. Třeba tamhle tím směrem. Tam už jsem určitě jednou šel. Někde ten sníh budu muset najít. I když ono zase, no, ale jo, hodilo by se to. Zase nějaký seky tady jsou. A tohle je hodně velký sek. Tak to ne, teda, to teda ne. S tebou vyřeším. A znova. Tak a nezkoušej žádný cuky. Creeper. Potřebuji zkušenosti, jak tě zabiju. Klidně si smou bouknout. Já si říkal, že tady něco čvachtalo. Že by byly dva. Šmejde jeden. Tak. A je to. Teď nevím, jestli jdu dobře.
všichni. Co to bylo? On jede na něm, na pavoukovi. Oni jsou fakt všichni. Co se to tady děje? Kostlivec se zbláznil. Jsi normální jezdit na pavoukovi. Dejte mi všechno. Luk, jo. No, rozbitej. Tady už jsem to prozkoumal. Potřebuji někam na nějaký hory. Ani nemrk. Osmý level, to je sice hezký. A tady začíná jiný les. Bych mohl vylít někam nahoru a rozhlídnout se. A tady jsou zombové. Jen tak nenechají, mi se rozbije meč. Vůbec dobrý. Jako by to nemohlo počkat. Krafťák. Pavouk. Zomba. Onem. Tak daleko, jo. No tady. Už jsem se léžil, je to až tam. Aha. Aha. Tak co? Někdo tady něco říkal? Tady něco šlo. Co mi zdálo? Nezdálo se mi to. Desátý level. Ty levely jdou celkem rychle, ale já hledám sníh. Pavouk, já se chci rozhlídnout ze zhora. Rozumíte tomu? Ne, nerozuměj tomu prostě, ne. Ale co to? Zkušenost? Nebo kytka? Zkušenost? Co to dělá? Takhle daleko. No, konečně tady můžu někam nalíst. Nalíst nahoru. A vidím kůlový zomba. No, tak tady vidím kulový, tam je ta bažina. Tam by něco mohlo být, jenže to je zase břízový. Au, to mě bude bolet. No, stojí, to nebolelo. Dělej, ať už to máš za sebou. Tak. Malej. Sakra, tady jich je. Všechno? Ne. O to máš lopatu, jo. Konečně můžu jít dál. Tamhle nějaký kopec, to je naprd. Tamhle nějaký enderman. To složím. Já vím, že po mně jde kostlivec. A nejen to. Radši to zalomím dál. Dva kostlivci. Tři dokonce. A
Hollow, jasně, Creeper. Neskoušejte mě zabít. Pomoc! Pomoc, kytičkovej ten kopec. Tam bude bezpečno. Mohl bych se vyléčit flaškou, ale to je zbytečný. A je moc bezpečno nebude. Dva kostlivci mě chtějí vítat. Co nejvíš. Podívat se, co se tady děje. Aha, nechytal jsem tady endermeny, nesnažil jsem se o to. A výsledek byl nula. A musím jít tamhle dál, no. Zas budu hledat sníh. Stačí najít nějakou horu vysokou. Jenže tady naschvál nikde není. Čtyři masa, no to není moc. Spadnu do nějaký díry, ve který bude ještě láva. Bude vyřešeno. Já se potřebuji dostat nahoru. Co to mám vlnu? Z té nepošlušné ovce. Hlavně musím jít furt jedním směrem. To znamená asi sem. Mám takový dojem. Samý stromy. Necukat. Asi nepomůže. Co je to tamhle? Tamhle to je houba. Takový to hnědý, tamhle. Jo, tak tohle bude asi ta pravidelná pauza. Co to má být? Bože. No se mi to rozbilo. Bílo. To je dobrý. A ono se to rozjede ještě. Možná. Možná taky ne. Já normálně hraju, ale nevidím to. To escapenu. A teď bych potřeboval ukončit tu hru. Až to ukončím takhle, tak co? Se objevím někde úplně na začátku, ne? Doufám, že ne. Je to nějaký nestabilní. F11. A kde pak se objevím? To by mě teda zajímalo. Tady. Objevil jsem se přesně tady, tak je to dobrý. A je to houba. Tady se žije na stromech nebo co? Nějaká voda.
Nějaký vysoký kopce chci. No, co je to tamhle? Nebude tam sníh? Tam by mohl. Honem, honem. O, tak tamhle zaručeně je. Splavu. No já už ho vidím. Jdu si pro sníh. Akorát nevím kolik, ale to se zjistí. Co to je za blok tamhle to? Takový panelák. Co? Něco tady kostlivcovalo. Se mi zdálo. No, začíná to být nějaký nehratelný. Možná jak jsem objevil velký území, takže to začíná se sekat nebo co. Takový planiny. Tam je nějaká děura. Potřebuji někam do nějakého. No, ale můžu si to tady vyzkoušet, čím se to. No, lopatou to jde rychle. Nemám trenky, nemám boty, nemám nic. Tamhle vylezu někam nahoru, kde bude nějaká větší plocha, jenže jak tam vylezu? To je zase takový nepřístupný tohleto. No, nejdřív si tady vyrobím krafťák. V něm si vyrobím, co nemám. Kalhoty a boty. Kalhoty. Boty. Tak. Potom lopatu nemám. To je všechno. To si vemu sebou. Tady si dám značku, že jsem tady byl. Vyžeru tady pár sněhů. Sněhulák se myslím dělá tak, že se dají na sebe dva sněhy. A na to se šoupne. Dýně. Tak. Po 16. Jo. Víc nepůjde, no jo. Aspoň, že tyhle jdou povíc. 19. To je asi málo. Tak ještě si někde naberu. Hele, dýně. Tak ty si rovnou taky vemu. Když jsou tady zadarmo. Proč ne?
teďka musím vylít tamhle sněhu, že nevím, co bych s ním dělal. Přehodím. Říkám, že to přehodím. Nějaký diamantový důl bych mohl najít taky. Škoda, že tady nic takového není. No, abych ho stejně nenašel, když jsem nenašel ještě ani džungli, což je takový obyčejný. No, ještě se dostat nahoru, ale tady po těch schodech by to šlo. Jenže to se musím dostat nejdřív dolů, abych se dostal nahoru. Au. Schodišti. Už jsem na sněhu, ale já chci na lepší. Sněžná slepice, jo. A další. No, ale dýně. Jak se to tady jmenuje? Ona vyprdla vejce? Extreme Hills. No, tak se mi to líbí. Tady skopu všechno. Se to tady stejně asi objeví znova. Akorát ta lopata dostává zabrat teda. O, takovýho sněhu tady. Kde začnu tady? No. To bere i s hlínou. Nějaká rychlá ta lopata, teď je jenom železná. Co blbne? No, tak hlína je měkká, no. Jsem plnej. Musím to předělat. ...48, to už by mi stačilo. Tak ale ještě si naberu jednou doplná, když už jsem tady. Aha. Tak se mi to trochu porouchalo. Ale je to tak hezky, že si to ještě vyrobím novou lopatu. Proč to mám takhle blbě? Tak. Je to ono. No, tady to jde. No, tady vše zase hlína. Na šutrech to jde líp, tady nemám co skopnout. Už jsem to zase přehnal. Co to jak mě rozdělilo? Požeru. No, takhle kdyby šlo těžit uhlí. To už by mohlo stačit.
Stejně zase udělám 5 sněhuláků a budu rád. Tohle si vemu. Teď budu potřebovat spíš sekeru. A někde jsem viděl ty dýně. Kde to bylo tamhle? Už nechci sníh. Aha, oni jsou taky zasněžený. To stejně budu mít sníh, no další. Jenom 3, jo. 4. Tak, není tady něco zajímavého, co bych mohl objevit. Placatý šutry, láva. Moc to nevypadá. Já se můžu vydat na cestu zpátky. Nevím kudy, a vemu to přes vodu. Creepři. Tady zrovna žádná voda není. Tam je trochu jiná voda, než jsem si myslel. Třeba oceán. Tam něco svítí. Zabiju pavouky a podívám se. Ale tady byly dva pavouci. To je podvod. Šišky, hezky. Takový krav. Vesnice, kterou už teď nehledám. Uf. Tamhle láva. Tyvado, to jsou planiny, tohleto. Ohohoho. Nějaká větší vesnice, tam budou mít i knihovnu, ne? Teď když už ji nepotřebuju. Když se dostanu dolů. Nejrychlejší způsob spadnout. 17. level. Sníh jsem našel. Aspoň tam vybrakuju nějaký železo, jestli tam bude kovář konečně v první, jako první vesnice, kde by byl kovář. Ty tady neopruzuj. Osmnáctý level. Tady je. Byl jsem tady, nebo jsem tady nebyl? Není to tady vyrostlý, ale co ty? Mí zkušenosti a zales. Tak to je právě, že bych tady byl. Docela rád se podíval dovnitř. Mě tady někdo otravuje. Proč ty tady stojíš venku, tupře? No to víš, jo. Co ty? Pro sebe kouká na barák. On má dveře tady, no. Jste si to pěkně blbě postavili, co to je. Jsem, vy tupci.
Čověče. Co to se snaží šít? Se tady zase raduje. To znám. Co vy? 15 kuřat. Fuj. No to mě nezajímá, mě zajímají vaše bedny. Zase žádná bedna, zase žádný kovář. Ne, že bych tam čekal nějaký extra poklad, ale... Dvacátý level. Co ty tady máš? O, co to je? Lektvar očarování. Pojď zpátky, kam jsi zdrhnul? Mi utek. Lektvar očarování, co to může být? Teď bude kulový už. Tady někdo běhá. Stejně nemám smaragd, ale k tvaru očarování, co to může dělat? To je nějaký splašený? 20 obilí a dám je ten, no to by šlo. Tady vám to natrhám, to zkusím. Oni to nemají zralý. Jsou joudové. To asi nedám dohromady. No, možná jo. Kolik toho mám? 14. No, jsem to rozbil. No tak když já to můžu vysekat i takhle. Ne, nemůžu. To je blbý. 15 toho mám. Máte tady ještě nějaký pole? Nebo jenom tyhle tři? Creepera tady mají. Víc polí tady asi nebude. Ty ještě bouchneš v tom, že jo? No, sklidil si aspoň. Mrkve. No a tady jsou ještě pole. Potřebuju se tam ale dostat. No taky není zralý. Já narážím na takovýhle vesnice. 19. To ještě není zralý. Tamhle bude něco zralýho. No. Už mám dost, jenže teďka ho zase musím najít. Ale ty jsi tenhle jouda. Ty jsi, to jsi ty. Potom. Já ti to dám. Tak. Budeš čoudit. Jo. Schválně něco vymyslí jako další. To si vymyslel pěknou blbost, 12 ryb. Kuřat. A tenhle byl levnější o jeden. A mě by zajímalo.
Jo, to seš ty. Lektvar očarování. Mňami? A co tam máš dál? Oho. No. Tak ani knihovnu tady nemají taky. Ještě se podívám sem, co tady je. Nějakou bedínku, že by měli, to ne. Kulový. Do toho kostela se můžu podívat, ale to je mi na prd. Možná jsem tam stejně už byl. No, to vůbec nemá význam. Nahoře by mohla být bedna. Podívám se tam, ale pochybuju o tom. Pochybuju správně. Skočit to. No, to nebylo dobrý. No tak fajn, takže já jdu pryč. Jdu najít moře a nazdar. Co to tam je za strom? Uj. Planiny. Já nevím kudy, kterým směrem. Ale to je kytičkovej ten kopec. Ale to nebude ten, kterým jsem přišel. Slepice si tady dranděj. No a já mám hlad. A to není dobrý, protože nemám co jíst. To teda zasytí brambora syrová. Tak to asi vidím takhle. Ještě tady mám mrkve. Nemůžu zahodit. Už to asi mám. No, to by byla asi smrt. No, možná ne. Se měl spíš podívat tady na souřadnice. Kterým směrem bych měl jít? Tímhle jo. Tímhle směrem. Chci těmahle stromama. Nic jiného mi nezbývá. Jsem šel co jdu po souši vlastně. A tam je nějaká voda. Au. Se planiny. To by mohlo víc někam na moře. Takový trošku rozlehlý, no. Musím si vyrobit loď. Už to asi začíná, to cukání. Já se na to asi vydáknu. Co s tímhle mám dělat asi?
kdyby to aspoň řeklo, jako co tomu vadí. No tak teď by tomu mohla vadit paměť. Když zavřu prohlížeč, tak to trochu klesne. Ale tady to píše, že ani to nevyužívá, tak to nemůže být tím přece. Uvidíme. Už mám zase to hezký bílo. Jo, to se mi vždycky líbilo. OK, takže to můžu takhle. Ale tady se to objevilo. Zpět do hry. F11. Bílo. Co to je pro Bůh? Ještě se chci dostat domů aspoň. Naposled to spouštím dneska. F11. Hra pro jednoho hráče, na nic hrát, načítám, buduji terén, objevuju se, vyrábím loďku, takhle ji nikdy nevyrobím, kde to mám tady. Už jsem chtěl vyrábět bednu. Tohle si sebou vemu. Položím to, rozjedu se sem na suchu sakra. Tak mám je tam nebo tam. Tamhle to bude slepý, pojedu tamhle. Rozsekám se v obřeh a bude. Puste mě na oceán. Ne. To určitě zapadá. Bude se tma. Bažina. To znamená, že jsem blízko a to znamená, že jdu stejně blbě. Ale tudy se tam třeba dostanu. Ne, tudy se dostanu krát do hrobu. Zahoď to, nezbírej to, jdi dopředu, jdi, držím dopředu. Slepice se tady cachtá veselé, já se tady zabijím volekním. Mám to radši posoušit, to je mnohem méně nebezpečné, tady už jsem byl. Si sezobnu a podívám se, kde jsem. Úplně někde blbě. Ale já bych tam mohl doplnout, kdyby tady přestala. Jo, nic tam není. Honem. Au. Je tady oceán. Čistý oceán. Zdá se, že jo. Já musím tímhle směrem, ne? Vlastně, že musím tímhle směrem. Ještě se podívám tady za ten kopec, jestli to vede ta voda tam. Jestli ne, tak tam půjdu pěšky, než to tady objíždět 3 hodiny. Ale. Vede to, takže já jdu pěšo. Hezky to tudy takhle vemu. Šikmo. Kostlivec nazdar. Budu se s tebou tady zabavovat. A pádím.
Hostia. Tady bych už mohl nasednout do prčic. Jenže já jsem si nevzal loď. Co to tamhle svítí? Nějaká moje značka. Takže za mnou nejdou. Co, ale mě to nezajímá, protože já jedu domů. 20. level. Ještě 10 to můžu si enchantnout knížku. To bych ještě mohl udělat. Aby mi to dalo zase nějakou blbost. No, tak už jsem někde blízko domova. No, jsou známý věci. Tohle to vypadá jako něco, co to není. Loďka. Tohle je správný směr. Tak už se něco je, v dálce se něco. Támhle domov. Ha. Tak to nebylo zase tak daleko. Takže domov je takových 300 a 0. Ale Enderman. Oni mě budou provokovat prostě. Když ho potřebuju, tak ne. No jo. 300 a 0. Po zombíkovi hodil mrkev. To určitě nečekal. Ty parchante, ty jsi zase ve vodě, to víš, že jo, nazdar. A navíc jsi moc slabý, já jdu tady na Endermana. Ale já si to nejdřív s váma všema vyřídím. Jo, kostivec naštval zombíka. Ten si to s ním vyřídí za mnou a za mě. A mě neskoušejte zabít. Mám 20. level. Co tyhle dva blbci tady dělají? Doufám, že tě načal. Je zase tenhle ten bouchák. Au, to bolelo. Radši to vypiju. Nebo to nedopadne dobře. To byla hluboká díra. Ne, pryč. Uf. Panebože, vás tady je. Kostlivce nalákám do portálu. No, to by se mu líbilo, nic nebude. A ty teď si uděláš díru, viď? No, ten Enderman ještě nezmizel. To se divím. Nemám ani jídlo. Co mi to tady rozbíjíš? Kde jsi to vzal? Támhle. No, to je jedno, stejně si zabiju. Musíš se do toho motat, když si to tady vyřizuju s Endermanem. Zkušenost. Tohle si můžu vypnout konečně. A tamhle další Enderman. Někde něco k jídlu? Mrkev. Bych za ním šel, ale on zmizel. Vyměnil se za pavouka. Tak asi tady vemu tady ty dýně, abych měl na sněhuláky. Tak melon, důma
milion. Jsem trochu přehnal s tím záhonkem. On mi to tady rozdupal. Ne, vás nechci. Ale já potřebuji zkušenosti. Jau. Pojď si sem. Co mě lezete? Ten blbej. Tam opravdu vlez. Pavouku, ty jsi takový hodnej. Tebe klidně zabiju. Musím se schovat, protože se musím nažrát. Tady to je úplně na prdýdlo. Tohle si musím vzít. Ty mrkve mám dát tam do jiný bedny zase. No já jsem se teďka najet. A kdybych si vzal jiný meč, je to taky rychlej, že jo? Abych vás tady vymydlil, ani byste nemrkli. Ne. Vlastně, všichni si bouchněte vy taky. Nemám nic jiného na práci, než tam zadělávat díry. Chtěli jste to? To na vás sice škoda, ale... Málo životnosti, dobíhej. Ty jsi to přežil, cože? Tři rány, jo. Co by nechtěl? Malý zomba. Velký zomba. Zlatý zomba. Ne, to je kostlivec. Boty z něj vypadly. Jsou mi na nic. Enchantlí nejsou. A hele, nazdar. Bába. A jde po mně. A já jdu pryč. Nebudu tady riskovat 25 levelů. Doufám, že to přežiju. Ten meč mi teda moc nepomohl. Jsem otrávený. Enderman. A nic. Ale vyměním flašku. Tak. Endermane, pojď na věc. Wow. Kde si nejsi na střeše. Ne, už asi zmizel. Zmizel nebo byl pode mnou někde, ale bába tady žije ve stínu. Schoří vůbec, já ji zabiju. To mi moc ale životnosti nedá. Teda životnosti, zkušenosti. Ani žádný zvuky nebyly slyšet. Bylo divný. No nic, tady si odložím mrkve. Teď blbnu, přitom tady mám takový věci sebou. 5 levelů. Tohleto důležitý. Lektvar očarování. To si dám do lektvaru.
Zkusím jeden na sebe použít, co se stane. Ale počkat, nejdřív všechno uklidím, kdybych náhodou vybouch, nebo co já vím. Co sem oči dám? Vajíčka tady nejsou. Třeba nejvrch tady není. Takže to musím na všechno sem. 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 A sem. A sněhy sem dám. Ne, sněhy bych mohl dát sem. Tak. A hlavy sem. Tak. Ještě mám tady dveře. Nevím, kde jsem je vzal. Asi v té vesnici. Tady ten ještě bordel hodím sem. Tohle, tohle, tohle a slunečnice. Tak, už to mám trochu vyčištěný. Tohle zahodím úplně a teď co dělá tohle? Zkušenosti! Aha! Tak, to naval. Se mi hodí. Já jsem to dal. Jsem to nedal. Já jsem to byly všechny. A myslel jsem si vzal jednu. Nebo jsem slepej. No hodil jsem tři. Tak nic. No. Aspoň nějaký zkušenosti jsem vzal. Bradavičník. Tak. Takže, co teď? Teď si udělám brnění, jelikož mi bouchlo, jak tak koukám. Nikdo mi to neřekne. A který? Jo, tričko. To mi asi nevyjde, že jo, vyjde. Tričko se dělá takhle. Meč mi taky bouchne, 5 levelů, to asi přes noc nedám, 5 levelů. To nevím teda, 5 levelů přes noc, to bude horší. Ale já jsem si chtěl na tohle, kolik to chtělo. Luk, 10. A lepší bude nejdřív očarovat knížku, 10 levelů nazbírám vždycky hned na začátku. Jedno železo. No. Jelikož mám ještě čas, než se setmí, tak tady do toho můžu nabrat vodu. Sem. Hodím tam bradavici, potom tam hodím další věci. Bradavice, tam potřebuju melon, pak potřebuju tohle. A to stejně na nic jiného používat nebudu, takže tam rovnou všechny melouny. Udělám to takhle. A takhle. Tak, 6 melounů. Tak. Nepříjemný lektvar. Melouňák. Pak do toho prdnu ještě tohle. A je vymalováno.
Kdyby se mohlo setmít, abych povraždil příšery, dostal bych 30. level, odenčantoval knížku a nazdar. Až tohle udělám, tak potom si naberu 10 levelů. Enchantuju si luk a můžu se připravit na draka. Ten bude asi jeden z mála, který na něj půjde v železném brnění. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Docela bych řekl, že vím, jak to dopadne. No, ale zkusit se musí všechno. Tak, kolik je času? Smívej se. No, za chvíli se smívá, dobrý. Není to melounárna. No, tak jak to tady funguje? Je to nějaký naprt. Vypadá, že už je všechno vyrostlý. Kdyby to bylo tady. Tohle by bylo posunutý sem. Oni by museli růst tady. A tady by mi to nevyšlo. No vlastně, zdupej to. Je mi to vůbec k něčemu. Když ono to roste sem, no, proč jsou připojený sem a to? Tohle připojený sem a tohle sem. A tohle taky sem. No nic. Tak. Zapadej, dělej. Už je tady, musím povraždit. 33 mas, to je docela dost. To je docela až úplně škoda. Musím ještě podělit. A fuj. 16 už je lepší. Tak jsem zvědavý, jak si je tady pokuchám. Tenhle meč mi brzo bouchne. A co tady ty díry zase vyvedly? Mám hlínu. To je hrozný. Všechno dutý za chvíli. A navíc mi to žere hlínu. A to normálně budu muset zadělávat šutrama. Jinak to nevidím. Jinak ty creepři nedají pokoj. No, tady už se ani projít nedá. Ty skácím, to tady akorát překáží. Dělá to tady stín pro nepřátelé. No, takový džunglácký strom, ten bych si sem chtěl zasadit. Ale to ne. Zbytečný na jí džungli. Nebříza. To je nejlepší. 3000 kilometrů čtverečních. Samá bříza. Ale bych tady mohl nechat aspoň jeden ten tlustý jako poznávací znamení z dálky. No. Teď už skoro ani neslezu. To tady vybombardovali. Radši si to dřevo uklidím domů. Zkoušej mi chodit do baráku. Jenom chrochtal, tak je to dobrý. No, tak pojďte. Jsem zvědavej. Asi tady udělám 5 levelů. Sakra, kam to až prokopávaj. Si
skočil. No, to je nějak málo, jsem zvyklý na jiný podmínky. Pavouci, pojďte sem. Že na toho koně nejdou. Ježišmarja. Jsi nějaký rychlej pavouk. Hlavně ne kostlivce tam, to je tady zomba, no tak se mi to líbí, neseš mi kytku. Neseš hodnej, za to tě zabiju. Ty mi nic neneseš, tak tě zabiju taky. A už po mně jde. Hele, zkušenost. Creeper, ty zase budeš vrtat díru. Nebudeš. Asi radši najím, dokud jsem v bezpečí. Co je tamhle to? Loďka. Creeper, ne, já vás nemám rád. No, teoreticky bych to mohl dát, ale musel bych jít tady na ty blbce. Ještě jednou, tak. Já jsem se tady nějak rozjel a tak je tady trochu světlo. A, zombové. Já myslím, že to nedám. Tuhle noc. Kostlivec. Cípni. Jabko. Něco tady chrochtá. Málo. A je. Starý známý. Ještě jeden tam byl. A se mi to zdálo. Nezdálo. Ještě dva levely. No tak pojďte pohromadě, ne? Se tady trousej. Skeleton, pavouk, co? Jo, ty jsi takový měkký. To mám rád. Ale zase je rychlej. Kostlivec. Bylo rychlý, ani se netrefil. Byl ještě jeden, ten radši zmizel. Když viděl, jak jsem toho předchůdce vyřídil. Musím na creepery, no. Co se dá dělat? No jo, no. Porchon to jeden. Se koupeš, tebe nechám bejt, ale tebe ne. Pavouček, pojď, jsi hodnej. 28, už bude skoro 29. Pojď na sucho, prosím tě, nebo mi spadnou zkušenosti někam do hloubky, jak kdo to bude lovit. Tak, 29, ještě jeden level. Jeden malý levlík. Tři creepři, nebo tam ještě čtvrtý, jasně. Tak si bouchni, no. Teď jsem to opravoval už 50krát. Co to bylo? Au! Tohle to bylo. Já to nebudu opravovat hlínou, já už na to kašlu. Já si vemu šutry normálně. Já to tady slibuju furt a pak se tohle to dá furt opravovat.
zase. Šutry budou rozbíjet, doufám, značně míň. Co kdo tady vás je? A nechci zavíjet tady ty blbce. Pryč. Ještě půl levelu na pavoučku pacem, tak. Mňamy. Další pavouci, dokonce dva. No, tomuhle říkám pořádná příšera. No, zombici. No, je to jasný, ještě se na vás najím. A je to tady. Akorát pět děr na pozemku dalších. A jinak dobrý. Tak. Vemu si knížku. Ostatní zahodím samozřejmě. Říkám, vemu si knížku, tak. A co dělám? Se musím. Třicítka, něco, co nemám, ať mi to dá. Účinnost 3. To asi sice nemám. Mám nějakou účinnost, ale lepší ještě ve všem. Mně už je to jedno, mně už je to jedno. Se tady všichni koupou zase. Samej creeper. Co to mělo být? Něco někde bouchlo. Jasně. Jasně. Ach jo. Ne, vy hoříte. To je ale smůla, co? Já to už taky hořím, sakra. Jeden level, potřebuji ještě 9, ale to už teď sbírat asi nebudu, protože sežeru jabko. Pak jsem mu dostatek šutrů. A postavím tady takovouhle blbost. Budu to tady nahrazovat šutrama. To jí se fakt nedá svobodně žít, aniž by někdo neničil můj pozemek. Doufám, že tohle trošku zastaví, nebo aspoň přibrzdí. Tak, co je to tady? Je to to samý. Tak. Udělám z toho kamenej ostrov. Já to nechtěl. Oni vykopali válečnou sekeru
Abys nebyla blbá a mohla si žít. Teď už tady opravdu nebudu mít žádný zvíře skoro. Doufám, že úterý zase nevyvede nějakou blbost. Už se koupe. To je Jouda. Ty ostatní koně mi taky zmizly, buď mi ujeli vozejkem, nebo se utopili. Ale teda nepotřebuju, no. Nebo jsem někoho taky sejmul, ale nechal jsem si jich tady rozhodně víc než jednoho. No, co tady s tím? Tady asi nechám, uvidíme, co se z toho vyvine. Tamhle ještě díra. Co bouchlo? Co to asi mohlo být? Mě ani nevím, no vystačí. Tohle mě tady taky štve. Akorát mě to minule zpomalilo. No a to je asi všechno. Předek nechám. Uvidíme, co se z toho stane. Tak. No, vlnu mám na zahození. Ještě si to tady uklidím. Tak, hlínu, to ještě doplním, tak zbytek si nechám, oči, co mám zase tenhle luk na prd. Zbytek už je tady, šípy, kosti, prach. A sozenici můžu hodit do další bedny, ještě písek tady mám. Už je další, tak písek a tohle odvezu do, já jsem tam dal kosku. Vlastně zavřu si před nosem. Tak a tady dám tohle, tak moment. A to bude tohle normálně, už myslím, že ty se sekeřím. I to, co nemám, samozřejmě. Ještě tam takhle blbě zasazený, no. Nic. Ještě tohle hodím do bedny a nazdar. Tady mám hlavy, samozřejmě, že ne, že mám tady. Tak, dýňový semínka, to jsem zase vykop, to nechci ani schovávat. No dobře, tak já to schovám. Tak. A je to. Je tohleto. Pohodě. Ještě tohleto sklidím. Tak.